Ahoj, ahoj lidi, zdravím vás opěkonky a to náš hoští z naší série Mainui.cz. A jak se pamatujete z minulé epizody, tak jsem slíbil, že najdu jeskyni, která by mohla vyhovovat našim budoucím plánům, aby jsme si připomněli nostalgii první epizody, myslím první série. Takže už jsem našel něco podobného, no a teď jsem tu po delší pauze videí, jsem tu zpět, no a myslím, že už jsem něco podobného našel, už jsem to trošku prozkoumal a myslím si, že by tady to mohlo vyhovovat našim potřebám. Zde by mohla být hlavní místnost, je to krásně rozvětvený, navíc hned tamhle je opuštěný důl, což mi bude taktéž vyhovovat, v tom se dá krásně využít veškerého prostoru a místa, no a hned tady láva, není to v ideální výšce, to vám říkat nebudu, ale každopádně zde na Mainui není asi nic lepšího k nalezení. Ale určitě není na zbyt připomenout, že tohle všechno má i své výhody, jako například, má to i své výhody a to třeba takové, že jsem našel už diamant, jelikož v této výšce jich bude opravdu hodně, no ale můžu si vždycky všechno vykopat a upravit sám, ale jak vidíte, tady je to opravdu rozsáhlé a cokoliv budu potřebovat, tak zde s největší pravděpodobností naleznu. Teď po mně půjde tady ten čašek, zelený, smradlavej a tlustej, když se když se naštve, tak stloustne a pak chce bouchnout, no a to už asi pravděpodobně znáte. Takže diamant, ten je fajnovej, tak se podíváme okolo něj, jestli, další diamant, a možná ještě jeden, dva, no, je, málo jich tu není, co si budem povídat, je jich tu tak akorát pro mě, myslím, že 5 jsem jich napočítal, což je ideální, no, ale hlavní místnost, tu bych chtěl mít, a tady to taky není špatné, kdyby se to tady trošku upravilo, tak je tohle možná krásný řešení hlavní místnosti, jelikož tady jste taky krásně rozvětvený a tady by mohl být nějaký sklad nebo něco na ten způsob, něco menšího. No, každopádně nebudeme předbíhat, máme před sebou hodně, hodně moc práce a já bych začal asi zde. Asi zde bych začal. Teď jsem se teda trošku ztratil, abych se přiznal. Hups. Ztratil jsem se. Tady to vypadá taky dobře, tohle by se odbouralo a krásná hlavní místnost. Každopádně to není to, co jsem hledal, slyším slajma, nazdar kamarád. Nazdar, nic nedropneš, jasně, chápu, ty taky ne, jasně, ty zdropnul, ale já nemám místo, takže jako bys nic nedropnul. No, my se musíme okamžitě rykom přesunout tam, kam jsme chtěli zajít, ale tohle je přesně nejhorší, když chcete bydlet v jeskyni, tak si vždycky dostat tam, kam potřebujete. A dokud se nenaučíte tu jeskyň znát tak, abyste opravdu věděli, kam jdete, tak jsou s tím vždycky problémy. Zde už jsem byl a mám takový pocit, že teď zase bloudím v kruhu. Dobře, tak za skeletonem nepůjdeme, vrátíme se stejným směrem, jakým jsme přišli. Teď nevím, jestli to bylo tudy, dejme tomu, že ano. OK, tudy, slime ball, jasně. Takže tudy. A tady dolů mám pocit, že ano, tudy ne. Já myslím, že tudy. Ne, taky ne. Tak jo, takže půjdeme tudy. Tady to bude fajné. Tady určitě najdeme cestu zpátky. Ano, tady jsme byli. Ty jo, a tady to bude taky někam hezky. To vypadá zaujímavě. A tady je torčka, jasný. Chápu. Tamhle to někam vede, jasnačka. Nic, půjdeme zpátky po nose, aby jsme se dostali zpět. No a potom časem, až to tady budeme zkrášlovat, tak hned najdeme cestu tam, odkud jsme přišli. No, ale všechno má své ale, na to už jsme si taktéž jistě zvykli, vyskoč nahoru, děkuji ti. Tak, došly nám torčky, ale to nebylo, co jsem měl teďko na mysli, počkejte, 16 bude stačit, nebo 13, to nevadí, tak to výborně, výborně, další torčka, tak a teď najít tu cestu. Vidíte, já jsem tady hledal jak hlupák, strašně moc dlouho, a když už to konečně člověk najde a začne nahrávat, no, tak to něco se ztratí, jo. Takže fakt pecka jako. Pecička. A stejně jsem našel skeletona. Zemři. Tak jo, aspoň víme, že jdeme dobře, protože tady už jsme byli, jasně chodíme v kruhu, klasika, na to už jsme si taktéž zvykli. Já mám strašně špatný orientační smysl a myslím, že jsme šli tudy, pak tady doprava. Tak a teď nikam nepolezem, ale půjdeme tudy, no a teď nevím kam, řekněme tudy. Jo, a jsme tady, výborně, tady, že by byla naše hlavní místnost. Je to, říkám, ne v příliš ideální výšce, pokud budeme chtít jít pod
jakože pot, tak to nebude zrovna dvakrát příjemný, možná by to chtělo něco vejš, ale jako ideální začátek v jeskyni to stačí, navíc když tady najdeme ještě pár skeletonů, tak nám to taktéž vadit nebude, teda pokud neumřeme a jakož nemáme nastavený home, jsme mrtví. A já nevím, kde jsme, bože, přijdu o všechno teď, home jsem měl někde nastavený, ale nevím, kde jsem teď. Slime ball, doprava. Jo, tak to není ono. Tak tudy řekněme. Jo, trefím zpátky. Je to krásné. Nebyl jsem tak daleko od posledního úložiště. A tudy jsme neměli jít, ale. Měli jsme jít tudy. Aha, našel jsem to, paráda. Jo, a pak jsme někam ale odbočili. A já nevím teď kam. Doufám, že to bylo tady. A, výborně, tak přeci jenom nějakou paměť ještě mám. A, jasně, teď si budeme doufat, že jsem tam sebral meč. Jakože meč jsem nesebral jako jedinej. Počkej, kušuj. Jo, vidíte, a tak toto dopadá, když si zahráváte s nebezpečnýma týpkama. Nebezpečný týpek, tak teď zemře nebezpečný týpek. Tak, jeden je eliminovaný. Pavouk je taky nebezpečný týpek, ale s 8 nohama. A tady jsme ještě nechali nějaký věci, jasně, creeper, ten tu chyběl, ty bláho. Střel si do něj, jasný. Ne! Lupák jeden, škaredej. Kde jsem vzal tohle? To tu nebylo. To tu celou dobu nebylo, ale určitě se to bude hodit. Hele, v noze mám zapíchlej šíp a v rukou taky, to vypadá hodně divně. Každopádně chci hlínu. Hlínu mi dej. Bůk zas nějaký, paráda, úžasný, tak jo, tak mi vrať kameny. Kosti. Torčky mám kde? Torčky jsou tady, fajné. Tak jo, a tady je to ovšem taktéž pěkné, počkejte. Je to o něco trošku výš, což by se nám mohlo hodit. A víte proč? Protože výš je to líp, lepší vždycky. Tak, a tady je to opravdu pěkný, ale tohle by se celý odbouralo. Tak jo, za mnou jde ještě creeper, že? Teď bouchni. Ty taky? Dobré, ty zemřeš. Tak, tudy jsme přišli, to si musíme pamatovat. Každopádně, tady by se taktéž určitě dalo bydlet. Čau Ender, jmene, ako pak se máš něco nového, čo? A, taky si říkám, stará je na houby, hej? A, stejný cítění. Tak jo, počkejte, mám takový divný pocit, že kdyby jsme tohle úplně celý rozbořili a trošku srovnali a přestal po nás střílet skeleton, hele, vedle hlupák. Ops, jsem mrtvej. Vedle, ach sakra, on se trefil, teď se trefí ještě jednou. Jo, a teď zemře, paráda. Takže, kdyby se tady to celý zbořilo, tak by to fakt mohlo být užitečné. Mám melouny? Mám melouny, výborně, hodně melounů. Víte co, protože kdyby se tady rozbilo, no, ale tam to bylo asi lepší, sice to bylo níž a už musíme začít něco dělat, takže já se tam vrátím, tam to bylo fajné. Tady, takto, tady, tak. Výtečně, našel jsem to. Takže tady se zkusíme zabydlet, kouknu teda ještě, co je tady, jo, tady jsme se byli podívat. Tady je to pěkný, si myslím. Nebo víte co, já vypnu na chviličku nahrávání, ještě to porozhlídnu, pořádně se rozhodnu, aby jsme pak nestavili dvakrát základní spawn a pak se uvidí. Takže jo, zatím na chviličku a za malý okamžik se ozvu zpátky už s finálním řešením toho, kde budeme bydlet. OK, tak opravdu asi ujetí chviličky, opravdu malý chviličky jsem našel vítěze, tady budeme bydlet, tady se to trošku srovná, je to, teď jsem máš dvojku, je to v docela dobré výšce. A máte tady rozdělení krásně, když se tady srovná ta rovina, tak se dostaneme všude. Trošku vyčistit to, tady asi bude problém, ale to nějak zvládnem společně dohromady. No a pak ještě jedna věc, no tak to jsem sice nechtěl, ale jsem se mít chtěl. Sice trošku jinou cestou, ale chtěl jsem sem, to je důležitý říct. Tak jo, vy mě necháte být, nebouchej. OK, nebylo to rozumný sem chodit, jsem za smrt, vej! Bože můj! Jakoby to už dneska nestačilo, home! Tak, teď se musí srovnat čanky chvilku asi, že? Tak, tudy. Tudy. Aspoň uvidíte, kudy se tam jde, opravdu to není daleko.
Je to malinký kousíček. A je to tam pěkný a navíc to ještě vede do rozsáhlejších jeskyň. A já mám ty rozsáhlejší jeskyně raději, protože přece jen, co si budeme povídat, když máte kolem sebe víc prostoru, hned je všechno lepšejší. Tak pak jsem šel tudy a pak tudy. Jo, tady jsem, vidíte, a takovýhle kousek. A tady už jsme byli zde. No, takže opravdu nic zrovna dalekého to nebylo. Takže případně můžeme využít oba prostory, které jsme našli. No, teď budu chtít ale určitě věci svoje zpátky. A pak jsme šli tady doleva. Jak vidíte, tady to rozsáhlé je. No a tady, když se zabydlíme, tak je to opravdu úžasný, až na těch miliardů zombiáků tam všude kolem. Tak jo, děkuju všem. Nechte mě projít. Jo, výborně, teď ještě schořím. OK. Tak jo, tady se na set home, domov nastaven. A teď přestaň hořet a bude to ideální. Nechceš? Teď, přestaň. Uf! Ne! Proč, jako vážně? Home. Ještě, že jsem si ho nastavil, hele. Jo, počkaj. Kde mám svůj meč? OK, jsem mrtvej. On se musí trefit, on prostě musí. Jako bych neměl umírání, akorát 3000 zombiáků, teda skeletoňáků, hop, skoč. Hele, tam byl creeper, ještě jsem na nezapad. Co já s tebou? Ti pryč z mého života. Ups. Vedle, spadni. O, má nespadl dost hluboko. Já jsem úplně totálně mrtvej. Jen tak by the way. Takže počkejte, uděláme to fíkaně. Hop. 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 Oh. Tak jo, mám toho tak akorát. Koukněte ty šípy ve mě zapíchaný všude kolem. To je neuvěřitelný. OK, potřebuju se připravit na boj, protože tyhle budu muset zabít. A vzhledem k tomu, že ještě opravdu nemám potřebné vybavení k tomu, abych se ubránil, tak to bude asi trošku ošklivý. Budu muset počkat, až se mi zregenerují HPčka. No a pak budu asi zpět. A už konečně začneme něco dělat, protože zatím celou dobu jenom hledáme jak otravní tupci. Ne, pardon, já se omlouvám. Jako tupci, ne. Vybral bych asi trošku vytříbenější výraz. Ale to je jedno, za mě okamžik budu zpátky. OK, jsem tady. Tady někdy bude zombie jako skeleton. Tak tady. A, už ho vidím. Už ho vidím. Teď zemřeš. Zabil jsi asi 6krát. Tak si necukej, když umřeš jenom jednou. A ty se nemůžeš respawnout. Já jo. Tak jo, tamhle tím směrem bylo velice zajímavé místo, kde se zabydlet. Navíc nad náma bude krásný, úžasný, opuštěný důl. No a jelikož je tam velice těžké se dostat, tak doufám, že to tam aspoň bude stát za to. Opravdu, potvor tam bylo, hafo. Ale jenom tady to, prostě mi jako... Hlavní místnost bude bohatě stačit, je tady pěkný, rozsáhlý, velký a využiju to úplně úžasně podle svých představ. Tady je další místo, které je absolutně dokonalý pro to, kde se zabydlet, jo. Ale já asi využiju to dole, zbavím se gravelu, zkrátka dobře, trošku si to tady přizpůsobím. No a pak tu budeme krásně žít a bude to bombastický. Teď mi napadlo, že dole bude hlavní místnost a tady by se mohla udělat taková teraska, jakože taková úplně designová, pěkná, úžasná. Tam nahoru máme truhlu, no, máme truhlu, takhle se to dělá, najdeme truhlu. Kde je coal, iron a pumpkin seed, tak se to dělá. Tak hop. Hop, tak a jdeme zpátky, no a já to tady teďkom vyklidím, asi timelapse nebudu volit, jelikož jsem dlouho teď nenahrával a mám to hodně co dohánět a musím taky natáčet, takže dnes timelapse nebude, ale příště, jestli už něco, tak timelapse bude. Teď přemýšlím, jestli to natočím a nebo to udělám za kamerou, což je teď otázka, velice tvrdá. Otázka. Každopádně tohle se budeme muset zbavit a trošku se uvelebit tady nějakým způsobem. Tady pak by se udělali teda schody, jasně, plány jsou, zase to musíme zrealizovat. Takže, snad bude všechno chodit, jak se tomu říká jinak. Snad všechno půjde podle plánu, všechno chodit podle plánu, to je, všechno bude chodit a jasně, to mi vrať, prosím tě. A já to tady trošku odkopu. A pak se vám ozvu zpátky. Takže zatím. Počkej. Vypni se, hlupáku, vypni se.
Okidoki, takže jsem všechno odstranil a Enderman tamhle akorát obtěžuje, dokud nebude obtěžovat mě, tak je to fajné. Ale tady budeme mít asi z prvopočátku truhly a další věc, na kterou bych byl rád, kdybyste mě vždycky připomněli, abyste mi vždycky připomněli jednu důležitou, velice důležitou věc. A to sice tu věc, že pokud bych měl náhodou nějaký nutkání začít dělat víc projektů najednou bez toho, abych rovnou dělal design, tak mě zastřelte. Ne, stačí mi napsat do komentářů, protože víte, co se snažím říct. Zkrátka dobře, pokud budu dělat víc věcí najednou, tak to nikdy pak nedopadá dobře. A je to celé takové divné. Takže chci hned zkrátka dobře od začátku jet i s designem, takže hned do příští epizody za kamerou si připravím materiál a tak dále. No a tady bych chtěl udělat nějaký design hezký, takže 1, 2, 3, tamhle pak ty rošt, jasně, jasně, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, a 1, 2. To by mohlo být fajné, ještě vám neprozradím, co to bude, ale brzo se to jistě dozvíte, takže tady budou takový všechny ty přírodní věci, jako je jídlo, slimeboly a třeba ještě jídlo. Pak, to je asi vše, že? No a ve zbytku, tak tady bude materiál. A tady to se musí nechat samozřejmě vypálit. Kde mám ten hlupák? Tady je hlupák. Okidouky, díky, čau. Takže 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 2, zkouška 3. Tak 3, 4, dobře 4, 5, dobře 5, 6, sakra, 7, 7, tak 7. Já jsem se totiž přemáš několikrát, no, teď už jedu na 8, koukám. Materiál mi vyjde, tak si udělám 8 pecí. No a skoro mi vyšel materiál. Mám jich 6. Nevadí. A co? Jak? Odkaď? A proč? Co pak jsme spolu pásli ovce, aby ses mě snažil zabít? Takže zatím to uděláme takto. Samozřejmě tohle není finální řešení. Bude toho víc. Tak jo. Sem hodíme půlku staku a sem půlku z půlky. Zemři. Pacem. On se umí teleportovat. Už ne, je mrtvej, tak paráda. Tak a sem hodíme iron. Sem hodíme iron. A ještě nějaký kámen by to chtělo. Máme nějaký kámen? Nemáme kámen, nevadí. Budeme muset natěžit kámen. Každopádně hlínu si semememe. Jo, tohle je bývej přírodní, protože z toho se dá pak vytvářet stromy, což je strašně užitečný. Tady budou teda takovýhle ty ošklivý věci, jako je pštěrk a hlína a písek a obsidián a kámen. A jde na mě spadí jedna ráno. Omlouvám se za to zívnutí, teď jste si určitě všichni zívli, ale dá se s tím žít, dobře žijete. Tak a tady z těch věcí se klidně můžu zbavit, protože jsou absolutně k ničemu, takže zatím je hodím sem. A postupem času je vybílim. Ok, tohle si necháme sebou. Hele, ještě jedna pec tu je, tak tu si picneme třeba sem. Tak, krásný design, vidíte, je to úžasné. Ne, já mám si legraci, každopádně máme málo kamene a trošku bych ještě chtěl prozkoumat tuhle tu lokalitu a oblast, kde budeme teď bydlet. Takže se půjdeme trošičku podívat, nebudeme se pouštět do žádných bojů, zatím, časem určitě ano. No a použijeme samozřejmě vše, co půjde. Zkusím se kouknout na spawn, jestli tam náhodou někdo něco nenechal, jinak mimochodem zapomněl jsem říct, že jak je jedna ráno, tak tu skoro nikdo auvice není. A určitě tady v příštích epizodách někoho uvidíme. Ale chtěl jsem natočit minu, protože se vám to líbilo. Mělo to hodně shlídnutí a hodně lajků a líbilo se vám to. Vím, že tady ten díl asi nebude zrovna z těch zábavných, ale je to začátek. No a do příštího dílu už budu hrát za kamerou a samozřejmě se na všechno připravím. No a pak nesmíme zapomenout na naši klasickou MC sérii a Skyrim, že ano, takže asi tak. OK. Budem pomalu těžit, budu takhle těžit a dál prozkoumávat tuto oblast. A nechci zase, aby to bylo moc nudný, takže to udělám nějakýma takovýma skokama, že občas se za váma skočím, když budu takhle těžit něco. Tak to jenom zapnu, prohodím pár slov a potom to vrátím, mám dojem, že dotkom. Ne, i to tohle dělá, ale on do toho nemluví, on vždycky jenom prostě těží, tak vždycky jenom když něco těží, tak zapne natáčení, jinak to má vyplý celou dobu a hledá si to za kamerou. A vždycky, když začne těžit, tak to jenom zapne, vytěží to a zase to vypne. No tak já udělám to samý, akorát, že u toho budu mluvit, protože co by to byl za gonky, až kdybych nemluvil, teď to znáte. Takže, tady jsme hotoví, a jo, ještě ne. Teď jsme tu hotoví, teď se na chviličku odmlčím,
No a až zase něco budu těžit, tak budu zpátky. Tak jsem tady, další koul. Ačkoliv to možná vážně může vypadat trošičku nudně, tak ten koul je fakt důležitý. Kamene, že bude málo kamene, toho se nebojím, jelikož jsme v jeskyni, takže za A je tu kamene hodně. No a za B budeme určitě dělat nějakou tree farmu nebo něco a budeme strašně kopat nějaký velký věci, aby jsme to mohli přizpůsobit tomu našemu budoucímu životu tady. No a samozřejmě to obnáší úžasnou jeskyni, kterou jsem právě našel. Tohle je pěkná, tyjo, ty bláho, tohle je pěkná. A jeden kousek od nás od domova. On schořel? Ne, chce schořet, ale schoří. Nebo, no tak si bouchni. Pro mě, za mě, třeba umři. No ty už si umřel. Jaká škoda. Tady to je pěkné, vidíte, jak to bude vypadat krásně. A tady bude terasa, a tady to bude propojené a já už se nemůžu dočkat. Až kdyby byla jedna ráno, tak to uděláme dnes. No a tady samozřejmě ten opuštěný důl, tak to je strašná výhoda. Jsou tam truhly a pomůže nám to v začátcích. Takže jak si můžete podívat, tak jsem opravdu vybral pěknou oblast, která za to stojí. Teď doufám, že tu nebude díra jenom, abych nezemřel. No a trošku tady potěžím, ale myslím si, že tady se to jde dělat za kamerou, takže ještě jednou si prohlídneme to místo, který jsem našel, kde budeme bydlet a asi to vypnu pro dnešek. Creeper? Zase? Kde se tu berou? Pro dnešek to vypnu a ukončíme tuto epizodu, protože si, jak jsem řekl, myslím si, že tady to jsou věci, které se můžou dělat bez problému za kamerou a není jediný důvod, proč by se to mělo dít jinak. Kam sakra jdeš? Co si o sobě myslíš? Vrať se ke mně, chceš zemřít dneska. Jo, tak ty seš jinej chytrej. Einstein, jak tohle mohl vymyslet? To nebylo z jeho hlavy, tomu určitě někdo poradil. Jo, ještě abych se k tomu vrátil, asi po 368 a půl tý. Tak nám to došlo, tady nám došel krumpáč. Tak chci tady s tou udělat všechno za kamerou, protože tady s tou už jsme viděli několikrát, za A máme dvě série, za B už jsme určitě něco někde říkali a za C jste na tady s to zvyklí, protože na internetu každý začíná, ale nikdo nekončí, což je dost divné. Jo, takže. Kde se tu sakra berete? Já věděl, že to tu bude nebezpečný, ale že to bude takhle nebezpečný. Takže se tohle zkrátka dobře udělá za kamerou. No a potom ukážu až finální výsledek. No a jelikož budeme teď dělat vždycky design a zároveň stavbu, no tak není nic jednoduššího, než to potom udělat v to v těch epizodách a to je určitě záživnější, než tady to zabydlování se. Já vím, že by se mezi váma našli i tací, které by to bavilo, který by to bavilo, ale zase snažím se vyhovět většině a ne té menšině, že ano, protože většina je většina a menšina nemá takovou sílu jako většina, což dává docela smysl, když se nad tím zamyslíte. OK. A nahoru potřebuju. Hop, hop, hop. Tak, tady už to známe. A tady bude náš oblíbený koul a neoblíbený skeleton. Ty skeletoni v zácích jsou opravdu těžcí k zabití. A jelikož krafák tu nastavil ještě nějaký vyšší spawnování, tak moje začátky budou opravdu zajímavé, takže asi si hned ještě dojdu udělat brnění, jelikož už tam mám iron, no a pak už opravdu to ukončím a uvidíme se u příští epizody, která už bude, doufejme, zábavnější, zajímavější a všichni si ji zkrátka dobře užijeme naplno a krásně. Tak, raz, dva, tři. Tak. OK. Máme brnění. Teď to bude zase o něco snažší. Tak, na příští epizodu. Za A proskoumám, do příští epizody proskoumám okolí. Natěžím nějaký suroviny. A v příští epizodě už si pustíme do nějakého prvního projektu. Něco jednoduchého, nic moc složitějšího. Zkrátka dobře něco na jídlo, aby jsme se zabydlili. No a pak už začneme s designem hlavní místnosti. Takže, jak jsem řekl, tohle už je pro všechno, já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa, doufám, že se vám toto video líbilo a pokud ano, tak nezapomeňte komentovat, lajkovat a případně odebírat můj channel a pokud jste tak již učinili, tak vám strašně moc děkuji, protože si toho moc vážím, ačkoliv to tak možná nevypadám, tak každýho z vás si vážím, ale jak jsem řekl, nemůže se každý zavděčit každému, takže
to možná vypadá trošku jinak, ale jak již jsem řekl, že už jsem řekl, vážím se vás všech. Tak jo, tady jsme se dostali sem nahoru, což tady to vypadá pěkně. Ale tak budou další epizody, v kterých to můžeme prozkoumat. Jo. Tak jo, tohle už je opravdu všechno. Já vám děkuji za shlédnutí a zase někdy příště. Ahoj.